Červená. Ne, dobrý, já jak mám kapot. Vydali se moc fialový, ne? No, fialová je z nás, to není. To je nejslabší. Tak postupně, já jdu teďko na žlutá, to je normální, nech se vyspatí. Jsem já, jo. Modrá je ze zadu. Ty jsi si nebyla poštou. Ježišmarja. Počkej, tak... Růžová. Ježiš, to ještě nebylo. Růžová. Růžová je srdcová. Jo. Tak třech vetřech. To je dobrý. Jo, růžová. Jo, je třech vetřech. Takže si barvu a pak to. No. Tak vysvětluji. Já už jsem byla. Ty už byla. Já jsem taky byla. Tak, počkat. Ne, tak už jsem... No, to je Už jsem zelená a oranžová. Zelená je to. Zelená je... Co je? Vyslavač. Vysavač a moc... No. Jo, takhle. Tak to chápu. Oranžová je v obráceně jako. A nejspíčku zbyla. Ne. Ne, jakože, ne. Jakože, ne kluk, ale holka jako. Jo, holka takhle. jako. Jo. Jsi? Jaká červená to je... No, že on bude masterovat za tvojí fotku. Ondruha, pískeme Ondruhu dozadu. Zatím vede, v parádě. Jo, ale myslím, že to tento by stálo za to. A to třeba poslední bylo světle. Jo, ale byla růžová, tak je to jasný, tak dva, že jo, ale ještě Modrá je ze zadu, takže jenom jednoho. A jsou tam nějaký normální lidi, jak čteš? Skokan! Skokan! To nebude tak. Co tam je horší? Ne, tak Skokan ještě docela dobrý. Tak si tak. A dva. Hodí se jeden, tak můžu, normálně nemusím moc poslepu. Ne, a dva. Ne, poslepu spíš ještě. No to je trošku vidět, víš co? Harry. A? Ondra. Otazník. Jo. Nikdo ho neměl, tyjo, chudák nedoceněný. Ještě vypadl nám jeden ze zadu. Teďka by se ho určitě vylosovala. Ty máš tak modrý zuby, Mury? Od borůvek. Aha. Od borůvek zase. Nezadu borůvku. To má.